Naši pozorní diváci už určitě vědí, že když je druhé úterý měsíci, znamená to, že se v pánském klubu budeme věnovat bojovému umění. No a dnes to bude obzvlášť napínavé a obzvlášť nebezpečné. Přijeli jsme do Pardubic na Noc gladiátorů. My vás teď zdravíme ze studia, kde vám jednotlivé zápasy okomentujeme a přiblížíme. Se mnou tu sedí inženýr Bohumil Jedlička, viceprezident České asociace ultimátních zápasů a Milan Dočekal. No a jak vidíte, součástí programu je rozehřátí diváků tancem energických dívek. No, kluci, jak se vám hokej líbí? Líbí, dobrý večer. Mně se taky líbí, dobrý večer. Ale už dost bylo dívek, už se pojďme věnovat zápasům. Ten první v Pardubicích obstarali Daniel Barták z Pentagimu Praha a Michal Suchý z Valetu do Jihlava. Šlo vlastně o první souboj takzvané čtyřkové pyramidy. Mílo, já myslím, že to je hned první otázka pro vás, abyste vysvětlil, o co vůbec šlo v té pyramidě. No tak pyramida, to je vlastně velice oblíbený systém soutěží, kde vlastně v našem případě to byla čtyřková pyramida, kde se utkaly dvě dvojice a pak vlastně vítězové z těch předkol se utkaly v tom hlavním zápase. Byla tam zajímavá i celkem finanční odměna, která čekala na vítěze této pyramidy. Já jsem teďka zahlídla, oni se tahají za vlasy, to se smí? No tak samozřejmě v rámci výkladu pravidel tato technika je povolená, tam si potom později můžeme vysvětlit, jaká pravidla pro tyto ultimátní zápasy, respektive pro zápasy ve stylu Vale Tudo platí. A tato technika je samozřejmě povolená, to je právě nevýhoda lidí, kteří tam nastoupí s takto neostříhanými vlasy. Aha, tak proto jsou všichni holohlaví, už to chápu. No pojďme už zase zpátky ale k zápasu. Já bych měl oba borce přiblížit. Dan Barták má na sobě ty modré trenýrky, jeho soupeř Michal Suchý má černé. Ještě musím prozradit, tam jsme v prostředí viděli Mílo vás a vy jste vlastně koučoval v tomto zápase Dana Bartáka. Prozraďte nám, co to vůbec všechno obnáší trénovat ultimátní zápasy. Je to komplexní příprava toho bojovníka, která začíná nějakým atletickým tréninkem, aby tam borci vydrželi skrz fyzičku, no a pak je to samozřejmě úderový systém a vlastně systém boje na zemi. Tohle to všechno ty borci musí zvládnout. Komplexní bojový systém. No a tady už sledujeme poslední okamžiky zápasu, kdy vlastně Dan Barták svého soupeře několika tvrdými údery, dá se říct, načal. Objevila se tam i krev a rozhodčí Aleš Radecký musel tento zápas ukončit, takže do finále této čtyřkové pyramidy se nakonec probojoval o 3 kg lehčí Daniel Barták. A mě zajímaly bezprostřední dojmy našeho vítěze. Bylo to bolestivé vítězství? No mě ne, jeho to bolelo víc určitě. A nebylo vám ho trošku líto? Bylo, no. A věřil jste od začátku, že vyhrajete? Věřil. Soupeř Daniela Bartáka měl zejít z této další dvojice, kterou tvořil Robert Výšek z Týniště nad Orlicí a jihlavský Michal Hammerschmidt. Tento zápas se vyznačoval tím, že z ringu jeden z borců občas utíkal. Za chvíli to uvidíme. Smí se to? Právě, že u nás díky tomu ringu se to smí, ale ve světě se to řeší tím, že borci bojují v kleci, která je samozřejmě z bezpečnostního hlediska mnohem lepší. A jak to, že jeden borec je oblečený, má kimono a druhý je jen tak v trenkách? Tady není žádný předpis? Tady žádný předpis není, zde může nastoupit každý, jak chce, ale mě to poměrně překvapilo, protože kimono je dost velká nevýhoda. Ale pravděpodobně tenhle borec se inspiroval z rodiny Gracie, který patří ve světě k nejpopulárnějším nebo k nejlepším. A ty, ač já sám to nechápu, nastupují v kimonu a vyhrávají velice těžké zápasy. Sami pak ale uvidíte, že no, tady už je to vidět, že kimono sundává a zápas vlastně dobojuje alespoň bez svršku. Já jen doplním, že tím, kdo má na sobě to kimono, je Michal Hammerschmidt a že vážil 63 kilo. Jeho soupeř Robert Výšek měl na sobě právě ty černé elastické trenírky a ten vážil o 4 kilogramy více. Mílo, teď jedna otázka k samotnému zápasu. Přišlo mi, že se tam skoro vůbec nerozdávaly údery a nějaké rány. Bylo to spíš jenom takové držení zápasnické. Čím to bylo způsobeno? Spíš bych chtěl opravit, bylo to judistické, protože oba borci vlastně jsou bývalí reprezentanti v judu a to se vlastně odrazilo na jejich způsobu boje. Ten zápas byl poměrně dlouhý, nemohlo se stále rozhodnout, kdo z koho, až vlastně rozhodla taková nešťastná náhoda, kdy Michal Hammerschmidt zavadil, samozřejmě nechtěně, prstem o oko a tím vlastně ten Robert Výšek tento zápas vzdal. Jinak ten zápas už blížil k časovému limitu, k vyčerpání časového limitu, což bylo nějakých 20 minut. Tady vidíme, že borcovi v kimonu se vůbec nevyplatilo tyto kalhoty do zápasu přinést a mně se tady odkrylo malé tajemství. Já vidím, že borci jsou chráněni.
Ano, patří to k povinné výbavě těch borců. Je to vlastně suspenzor, chránič genitálií a potom chránič zubu. Nezbytná výbava povinná. To jako, že by se kousali? Ne, samozřejmě si tím chrání zuby. No a tady vidíme, že borci konečně se trošičku i rozboxovali. Pochopili, že to není jenom o zápasení, ale i trošičku o úderech. Tady Michal Hamršmít málem vypadl z ringu. No a my se budeme blížit ke konci zápasu, kde vlastně Michal Hamršmít vyhrál na to škrcení, ale bylo to tam takové to nešťastné zavadění o oko. Tady jsme viděli právě to jeho vzdávání, jak poplácal vlastně svého soupeře po stehnu a tím mu dal najevo, že zápas vzdává. Takže tady už máme před sebou finále té čtyřkové pyramidy, ve kterém nastoupil Daniel Barták v tom červeném rohu a Michal Hamršmít v rohu modrém. Mílo, s čím jste se s ním Seřencem do tohohle boje šli? Jakou jste zvolili taktiku? Tak my jsme Michala Hamršmída znali, protože tohle to byla odveta z Brumlovky, kde Daniel Barták po vyčerpávajícím boji, který trval 18 minut, vyhrál. Takže jsme se na tento zápas trošičku připravovali. Tam vlastně se učil techniky, které by mohly předejít těm judistickým nástupům. Nakonec to boxování, ty hodiny, kdy prostě jsme trávili na lapách a na pytli, byly celkem ničemu, protože Dan těch úderových technik moc nepředved. Ale nakonec zaplať pámbu, uvidíte, že všechno dobře dopadlo. Tohle to je taková, dá se říct, hodně dobrá pozice pro Dana Bartáka. Mě celkem mrzí, že tuhle tu pozici nezakončil vítězně, protože tohle je taková 90% pozice. No ale Michal Hamršmít je vlastně zkušený borec, zkušený judista, vlastně pořád ještě aktivně se věnuje judu, je to extraligový vlastně judista. No a přece jenom se mu podařilo tadyhle z toho držení. Za uzlení utéct. V dalším průběhu zápasu už ale Michal Hamršmít na svého soupeře nestačil a tak se vlastně Daniel Barták radoval z vítězství a také z celkové prémie pro vítěze, která, to myslím, můžu prozradit, činila 25 000 korun. To je slušný, no a mě zaujala dominantní postava rozhodčího, tak jsem si ho trošku vyspovídala. Tohle jsme viděli zápasy téměř bez pravidel. Podle čeho rozhodujete? Zápasy mají své pravidla. Jsou to pravidla vycházející z bojových stylů, bojových úkolových disciplín sportovních, jako je judo, jako je zápas, jako je box, jako je thajský box. A pravidla jsou pevně vymezené a zápasníci, sportovci je ctí a dodržují. Ve čtvrtém souboji pardubické noci gladiátorů si to rozdali Martin Scholz, Univerzál Praha a Alexandr Čižnár z Chodova. Oba vážili shodně 75 kg. Když se mu ty u těch váhovek, jak se vůbec v ultimátních zápasech rozlišují ty kategorie podle hmotnosti? Ty kategorie se nedá říct, že jsou podle hmotnosti úplně, jsou prostě na daný zápas nebo na daný turnaj se vypíšou váhové kategorie a ta tolerance je plus minus 3,5 kg. Mě by zajímalo, Mílo, jak dlouho se dávají borci dohromady po zápase? Tady právě může zdání klamat, protože ač de facto téměř nebo všechny techniky končí KO nebo vzdáním soupeře, tak ale vzhledem k tomu, že to nebývá KO úderem, ale spíš nějakou pákou nebo škrcením, protože jak sami vidíte a dále i budete možnost mít vidět, všechno končí na zemi, tak kluci se zpamatujou poměrně rychle a jako určitě to je lepší než po, já nevím, 5-3 minutových kolech v boxu. Tady bych chtěl říct, že ke klukům, kteří jsou tady, tak vlastně Martin Scholz je z Univerzálu Praha, kde trenérem je Petr Macháček, který je dneska ale bohužel v Thajsku, tak ho tady zastupoval trenér Jan Vávra. No a Alexandr Čižnár, Martin Scholz má těch zápasů už několik za sebou vítězných, Alexandr Čižnár, to je vlastně z klubu Full Contact Chodov, tak to je vlastně borec, už je poměrně starý, je mu něco přes 30 let a velice svěřepý chlapík, jsem to přijel vyzkoušet. A já vám tady toho Mílo skočím, tady vidíme vlastně Martina Scholze, jak se mu soupeři vlastně dává jednu tvrdou ránu za druhou. A tak jasně, Martin je vlastně... Byla to silná převaha. Martin Scholz je vlastně thaiboxer, takže ty úderové techniky ovládá. Alexandr Čižnár, vlastně to jsem přijel vyzkoušet, my jsme se potom spolu domlouvali na nějakém oddíle. On říkal, že uvidí až po zápase, no a ač tady prohrál, tak byl úplně nadšený a říkal, že do toho jde na 100%.
Jestli pak také existují ženské zápasy? Tak ženské zápasy samozřejmě, ale třeba ve full kontaktu semi, ale v tomhletom doufám, že neexistují a existovat snad ani nebudou. To by bylo poslední, kde bych ženu hledal. Jinak Martin Scholz, mě přišlo osobně, že v tomhle zápase měl hrozně velkou převahu, výraznou převahu. V čem to bylo? Tak Martin Scholz je zkušený bojovník a je to člověk, který má pro tenhle způsob boje srdce na správném místě a tady právě zúročil ty své bojové zkušenosti. No. Takže tady už jen formální vyhlášení vítěze a teď si pojďme vychutnat hořící nunčaky. V podání pana Romana Máčky. Pátý duel proti sobě do ringu sedl 75-kilového Davida Vyvážila z Týniště nad Orlicí a chomutovského Pantera Pavla Buchu. Pro orientaci, David Vyvážil nastoupil v červeném a Pavel Bucha v černém. Už teď prozradím, že tenhle souboj skončil už po 2 minutách. Jeden z borců totiž použil zakázanou techniku píchání do očí. No a mně se nabízí otázka, když jde o tak tvrdý sport, jak to chodí při tréninku? Jede se na ostro? Tak samozřejmě, že ne, ale ta příprava musí blížit k tomu zápasu. Ale samozřejmě takovým způsobem, aby nedošlo ke zranění, aby vůbec borec prostě mohl k tomu zápasu nastoupit. Takže vlastně ten trénink probíhá, jsou to pytle, jsou to lapy, je to trénink vlastně boxerský technik, technik loktu, jsou tam kopy, takzvaný low kick, potom jsou to přechody na zem, tam se můžou používat buď judistické techniky nebo zápasnické, podle toho, jak komu vyhovují, no a pak samotné zakončení boje na zemi, no jako je škrcení páky, ale i vlastně používání toho úderového systému při boji na zemi. Takže tohle všechno vlastně se trénuje a je potřeba to maximálně přiblížit těm podmínkám toho zápasu, ale tak, aby ty borci zůstali bez zranění. Mílo, tady už to vypadá opravdu hodně, hodně děsivě a hodně špatně. Proč to rozhodčí neukončí, když je tam tolik krve? Tak samozřejmě rozhodčí přísně dbá teda nad zdravím těch obou borců a ono to vypadá zlé pouze takhle na obrazovce, protože to je natržené obočí a bohužel z toho tolik krve, jinak to není vůbec žádné zranění. A tady usledujeme ukončení zápasu. Rozhodčí, jak Pavla Buchu napomíná, vysvětluje, proč zápas ukončil. V tomto dalším zápase změřili síly Josef Žák z Univerzál Praha a Petr Pisca ze Svitav. Doplním, že Josef Žák má na sobě červené trenky a Petr Pisca černé. Mílo, co jste říkal na tenhle souboj? No tak tady byla vidět obrovská zkušenost Josefa Žáka, který vlastně zde je vidět ten jeho zápasnický styl, kdy uvidíme spoustu těch křížových hodů a byl to opravdu vynikající zápas. No. Tohle to bylo. Nezáviděl jsem Petru Piscovi. Já ještě dodám, že vlastně Petr Pisca měl 680 kg, jeho soupeř Josef Žák o kilo méně, 85, ale přesto vlastně Josef Žák působil, že má větší sílu. Myslíte si, že zápasníci, kteří mají větší hmotnost než ten jeho soupeř, že jsou na tom lépe? Tak určitě. Tady ta síla hraje obrovskou roli, i když zase bych tady odbočil k rodině Gracie, kde 80-kilový chlapíci porážejí lidi, kteří mají 100-120 kg na zemi celkem přehledným způsobem, ale jako samozřejmě síla, váha, výška hraje tady obrovskou roli. Samozřejmě technika, samozřejmě především. Tady opět vypadávají z ringu, tady by se ta klec vyplatila, že? Je to opravdu tak klec prostě z bezpečnostních důvodů a de facto z důvodu toho, že spousta technik, započatých technik, které mohou dojít k nějakému vítězství, tak díky tomu, že ten borec, ať se odkují z ringu nebo prostě nechtěně z toho ringu vypadnou, tak technika končí a vlastně ten borec ten zápas může prohrát. Tady to vypadá už hodně zle, to je taková vítězná poloha, je to hodně bezradné. Takže tady se buď čeká na vzdání soupeře, což je dost těžké, protože ten soupeř, když bude chtít odklepat, tak vlastně musí dát jednu ruku dolů, anebo tedy na kouče, který tam musí hodit ruční. Jinak, ač to vypadá takto zle, tak já jsem s ním potom v zákulisí mluvil a všechno v pohodě. Opravdu to vypadá jenom zle, ale není to tak hrozný, jak se může zdát.
A proč třeba nevzdá tím, že třeba nějak vykřikne, třeba vzdávám to, nebo? Tak samozřejmě má spoustu práce s dechem a v puse chráníš na zuby a nakonec ale vidíte, že se mu to podařilo. A vidíme radost vítěze. No a teď už nám zbývají pouze dva zápasy do konce a atmosféra v Pardubicích byla úžasná. Já doufám, že stejná bude i 5. května v hokejové hale Slavie, kde budete moct vidět velkou pyramidu. No a je tu předposlední souboj večera, který svedl pro změnu Ladislav Žák z Univerzal Praha s Michalem Čáneckým z Týniště nad Orlicí. Bojovalo se ve váze nad 90 kg. Ladislav Žák v modrém měl 95 kg, Michal Čánecký v černém pak o 3 kg méně. Tady je další Žák na scéně, jedná se snad o shodu jmen? Ne, jsou to bratři, oba dva trénují u Petra Macháčka v Univerzalu Praha. A jak máme zde možnost vidět, že zde na sebe narazili dva rozdílné styly, protože Láďa Žák je vlastně zápasník a Michal Čánecký je judista. Takže porovnání, takové malé porovnání dvou stylů. Milo, když už jsme u těch stylů, já myslím, že nejen podle jména jsou si oba bratři podobní, přijde mi, že i tím stylem se velmi podobají. Tak samozřejmě, tak vlastně vycházeli z toho zápasnického základu, který je obohacen o tajboxerské techniky. Což je takový, dá se říct, takový základ pro ty ultimátní nebo pro ultimátní způsob boje. V našem případě teda pro Vale Tudo. Dokázal byste si představit souboj obou bratrů? Já myslím, že určitě, ale... Kdo by podle vás měl větší šanci? Větší šanci nedá se říct, ale tak většinou platí, že čím víc kilogramů, tím větší šance, ale není to nikdy stoprocentní. Tady k tomu bych chtěl říct, že většina těch zápasníků se rekrutuje dneska vlastně z řad bývalých judistů nebo i současných nebo zápasníků, ale trošičku tam postrádáme boxery nebo karatisty, takže tím bych jim chtěl udělat takovou malou výzvu, aby nás nějakým způsobem kontaktovali, kdo by měl zájem a chtěl se zúčastnit těch určitě velice zajímavých a mužných soubojů. Já myslím, že to není vůbec žádný problém. Na Nově klidně mohou nechat na sebe kontakt a kdykoliv mohou nastoupit do ringu. A my je v naší asociaci kdykoliv rádi přivítáme. A vůbec je nějaké věkové omezení pro začínající? Samozřejmě, borci musí splňovat hranice 18 let, no ale pro samotný trénink samozřejmě od malička. Nějaké ty základy, judo, karate, box, cokoliv. No a tady už se dostáváme k té konečné fázi zápasu, kdy vlastně další Pražák vyhrál, tentokrát Ladislav Žák. Věřil jste od začátku, že vyhrajete? No, člověk by měl věřit, protože když si nebude věřit, tak ani nemá cenu vlastně tam chodit do toho ringu. Není vám trošku líto, když mlátíte tak surově toho soupeře? No tak tohle to je sport, v kterém se tohle to děje a každý nastupuje do ringu s tím, že tam nějakou tu ránu utrží, ale je to jenom v ringu a mimo ring se všichni kamarádi. O tečku večera se ve městě Perníku zasloužili jihlavský Petr, monstr kníže a další zástupce školy Vale Tudo z Týniště nad Orlicí Roman Vanický. Já to musím zastavit, jak to, že se jmenuje monstr kníže? Je to vlastně taková přezdívka a vyjadřuje to svým způsobem osobu nebo osobnost toho člověka. Já tohle to bylo opravdu vyvrcholení celého tohohle turnaje. Protože oba dva jsou judisti, Petr Kníže, je to jejich vlastně druhý souboj, kdy Roman Vanický tady s ním minule na Brunovce prohrál, ale tady už se zdálo, že skončí to vítězné tažení Petra Knížete, ale pozice, z kterých se tenhle člověk dokázal dostat, byly téměř neuvěřitelné, bojoval s naprostým klidem po celou dobu. A pak, jak sami uvidíte, vyhrál na svoji oblíbenou techniku. Já musím doplnit, jak jste hovořil o tom, že to byl opravdu jeden z hřebů tohoto večera, tak to vlastně potvrdili diváci, protože když Petr Monster Kníže nastupoval do ringu, tak ta hala málem spadla. Po technické stránce prostě bojuje úplně perfektně. Je třeba říct teda, že je o někilo, asi 7 kilo těžší než Roman Vanický, že prostě je super od Romana Vanického, že do tohohle jde. No a tady už vidíme tu jeho oblíbenou páku, na kterou dostal téměř všechny soupeře. Jinak s Petrem Knížetem počítáme jako s jedním z prvních adeptů na to, aby jsme ho vyvezli vůbec někam do světa. Když je to jeho oblíbená technika, jak to, že si to soupeři nevychytají? Je to divné, protože já sám jsem dělal judo a tuhle tu páku sice znám, ale nikdy se ji neviděl použít, ale on tady s úspěchem prostě nasazuje kde komu. No a v Pardubicích na ní doplatila ruka i s Pepkem Námořníkem.
Romana Vanického. Tak to je od nás ze studia všechno. Já děkuji pánům za odborný komentář. Děkuji také, nashledanou. Také děkuji, nashledanou. A doufám, že někdy příště přijdete znovu. Tak a končí noc gladiátorů. Skválně by mě zajímalo, jaká noc začíná u vás doma. Myslím, že jsme viděli sérii zajímavých zápasů a že jsme vás tentokrát v pánském klubu opravdu uspokojili. No ale neodcházejte nám od obrazovek, protože za pár minut si zapněte určitě Powerplay. No a já se na vás těším opět za týden. Dobrý večer!